budeme si dnes povídat o moderní výuce. Co je to vlastně moderní výuka? Dneska se neustále všichni zaštiťují tím, že má být moderní výuka. Ale co je to skutečně to, co tu moderní výuku dělá, co jsou požadavky doby a co se vlastně od současných škol a učitelů očekává? Pokusme si definovat, ukázat některé aspekty, které by v moderní výuce neměly chybět. První z nich je aspekt obsahu. Hlavní je, aby naučila to, co naučit má. Aby dosáhli učitelé v té výuce, v té konkrétní hodině, ten stanovený cíl. Naučili to, co bylo cílem té hodiny. Další část aspektu obsahu je vlastně užitečnost pro život a pro další praxi. Aby nešlo pouze o prané teoretické znalosti, které nejsou dále využitelné, ale o obsah, který bude dále korespondovat buď to s dalším studiem, anebo s praktickým životem, s tím, co vlastně ten student bude dále potřebovat, ať v životě, ve studiu, v praxi. Druhý aspekt je aspekt efektivity. V té dané vyučovací jednotce, v té vyučovací hodině, by ten učitel měl mít na zřeteli přiměřenost času, aby stihnul to, co stihnout má, aby to měl dobře nastavené, sladěné. A hlavně, aby to bylo jednoduché. V jednoduchosti je krása. Aby dosáhl toho cíle, potřebuje ovezat na ty základní věci, které fungují, které jsou užitečné a nedával tam nic, co už tam nemá být, ale současně nechybělo tam nic, co by tam být mělo. To je ta největší dovednost, to největší mistrovství toho učitele, aby to mělo dobře sladěné. Hlavní, co o čem si budeme dneska povídat, jsou aspekty formy. Jaké formy v moderní výuce jsou? Nebude chybět frontální výuka, která stále tvoří základ. Je tam důležitá, ale má svoje omezení a má svoje možnosti. Dále se budeme bavit o skupinové výuce. Skupinová výuka je základem moderní výuky a od ní jí budeme také věnovat nejvíce času. No a takovou tou třešničkou na dortu, tím vrcholem, je vysoce diferencovaná výuka. I zde jsou vysoké nároky a stále zvyšující se nároky v současné době na školy, na učitele, na to, co by moderní výuka měla umět.